300 tisíc záložníků pro frontu. Putin vyhlašuje částečnou mobilizaci. Určitě jste to zaslechli v mainstreamových zprávách. Já vám nyní povím zprávy tak, jak jsou prezentovány v Německu. Šéf Kremlu Vladimír Putin nyní vyhlašuje částečnou mobilizaci ozbrojených sil a chce podpořit referenda v Moskvou uznaných lidových republikách Luhansk a Doněck na východě Ukrajiny, stejně jako v Chersonské oblasti na jihu a v Záporoží. Ukrajina se Rusku vysmívá, USA považují Rusko za slabé. Téměř 7 měsíců po zahájení ruské vojenské operace na Ukrajině oznámil prezident Vladimír Putin částečnou mobilizaci ozbrojených sil. Putin ve středu v televizním projevu uvedl, že podepsal odpovídající dekret. Částečná mobilizace začíná ve středu, tedy dnes, jak uvádí německý deník Die Welt. No a Vladimír Putin varuje Západ. Vladimír Putin ve svém projevu jasně varuje Západ. Prohlásil, že Rusko využije všech dostupných prostředků k obraně svého území. Cituji, je to částečná mobilizace, což znamená, že branné povinnosti budou podléhat pouze ti občané, kteří jsou v současnosti v záloze. Konec citátu. To řekl dále Putin. Podle oficiálních údajů je celkový počet záložníků, kteří mají být nyní povoláni, 300 tisíc. Putin chce využít mobilizace i k vyřešení personálních problémů na frontě. Ruská armáda je na Ukrajině pod stále větším tlakem. O den dříve Ruskem kontrolované regiony na východní a jižní Ukrajině vyhlásili referenda o připojení se k Rusku a požádali Kreml o podporu. Hlasování má začít v pátek v Luhanské, Chersonské, Doněcké a Záporožské oblasti. Rozhodnutí jsou přiměřená hrozbám k Západu, zaznívá z Moskvy. K částečné mobilizaci Putin uvedl, že rozhodnutí je přiměřené hrozbám, kterým Rusko ze strany Západu čelí. Cílem je ochrana vlasti, její suverenity a územní celistvosti a zajištění bezpečnosti lidí a lidí v osvobozených oblastech. Putin obvinil Západ z jaderného vydírání a odkázal na prohlášení vysokých představitelů předních států NATO o možnosti použití jaderných zbraní hromadného ničení proti Rusku. Chtěl bych připomenout těm, kteří se odváží pronést taková prohlášení o Rusku, že naše země má také různé prostředky ničení, které mají samostatné složky a jsou modernější než ty ze zemí NATO. To řekl Putin. Mimochodem nyní skončil před malou chvílí projev amerického prezidenta Bidena, který právě naopak útočí tedy slovně na Rusko a naopak jeho označuje z vydírání jadernými zbraněmi. USA a Německo považují ale za Rusko za slabé. Z USA a Německa přichází ostrá kritika. Americká velvyslankyně v Kyjevě Bridget Brinková na Twitteru uvedla, že, cituji, předstíraná referenda a mobilizace jsou známkami slabosti. Spojené státy nikdy neuznají nárok Ruska na údajně anektované ukrajinské území a budeme stát na straně Ukrajiny tak dlouho, jak to bude nutné. No a německý vícekancléř Robert Habeck ze strany Zelených označil částečnou mobilizaci za další eskalaci této nezákonné útočné války proti Ukrajině. Podle Habecka jde o špatný a chybný krok Ruska, jehož důsledky bude projednávat spolková vláda. Spolkový ministr hospodářství potom dodal, že mu bylo jasné, že Německo bude Ukrajinu nadále plně podporovat. No a Kyjev? Tak ten se Moskvě vysmívá. Kyjev reagoval na částečnou mobilizaci nařízenou ruským prezidentem Vladimírem Putinem posměchem. Externí poradce ukrajinské prezidentské kanceláře Michailo Podoliak se na Twitteru zeptal, cituji, jde pořád všechno podle plánu nebo ne? Válka plánovaná na 3 dny už trvá 210 dní. Rusové, kteří požadovali zničení Ukrajiny, se nyní mimo jiné dočkají mobilizace, uzavření hranic, zablokování účtu a trestu odnětí svobody pro dezertéry. Život má úžasný smysl pro humor, uzavřel Podoliak.
Ukrajina bude území dobývat i po ukončení referenda. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský poděkoval spojencům Ukrajiny za odsouzení referend naplánovaných na pátek. Prezident ve svém každodenním videoproslovu zdůraznil, že vyhlášení referenda nemění závazek Ukrajiny dobít zpět území okupovaná ruskými silami. Podle Kyjeva je účast na referendech podle ukrajinského zákona trestná. Bývalý ruský prezident Dmitrij Medvěděv, místopředseda Rady bezpečnosti Ruské federace, prohlásil, že referenda o připojení regionů k Rusku učinila nově narýsované hranice nevratnými. To umožní Moskvě použít jakékoliv prostředky k obraně. Moskva již tento krok využila k připojení Krymu k Rusku v roce 2014. Ztráty korporací zaplatí daňoví poplatníci. Německá vláda totiž to znárodnila největšího dovozce plynu v zemi. Německá spolková vláda znárodňuje skupinu Uniper, aby donutila daňové poplatníky zaplatit ztráty této korporace. Němcům se od října zavede i nová daň z plynu. Těmito penězi se mají kompenzovat finanční ztráty korporací. Obří energetická společnost Uniper je znárodněna. Situace pro Uniper se výrazně zhoršila, jak dnes uvedl spolkový ministr hospodářství Robert Habeck. Spolková vláda se proto dohodla na stabilizačním balíčku, ve kterém nakonec převezme 99% akcií největšího německého dovozce plynu. Podle Habecka by měla zůstat zachována i plánovaná daň z plynu, se kterou by se odběratelé plynu měli podílet na ztrátách korporací. Tato nová pravidla budou platit od října a budou zvýhodňovat i zestátněný Uniper. Stát také udělá vše potřebné pro podporu korporací. Týká se to i plynárenské společnosti VNG, která je rovněž ve finančních problémech. No a Němci si za plyn výrazně připlatí. Příplatek za plyn se zvýší, řekl dále ministr Habeck. Dojde však k finanční ústavní kontrole ze strany ministerstva financí. To může trvat až 3 měsíce. Pokud by se daň za plyn vybírat nemohla, musí okamžitě existovat alternativa. Otázkou totiž stále zůstává, že není právně jasné, zda státní společnosti mohou takové odvody vybírat. Ze státněním Uniperu by každá taková společnost profitovala. No a daně z plynu poputují rovnou ke koncernům. Zvláště výbušná je potom skutečnost, že by byl podle mediálních zpráv příplatek za plyn, tedy výnos z daní za plyn, připsán energetickým společnostem. K tomuto lobbingu zřejmě došlo pod tlakem ratingových agentur. Spolková vláda zajišťuje financování korporací penězi z daní. Spolková vláda plánuje navýšení kapitálu Uniperu o 8 miliard eur za cenu 1,70 eur za akcii. Převezme také všechny akcie Fortum v Uniperu za cenu 1,7 eur za akcii, což odpovídá kupní ceně kolem 480 milionů eur. Spolková vláda také zajistí financování společnosti, dokud nebude navýšení kapitálu realizováno. Uniper jen za první pololetí vykázal ztrátu přes 12 miliard eur. Skupina Uniper musí na drahém spotovém trhu obstarat náhradu za chybějící dodávky plynu z Ruska a vytváří tak miliardové ztráty. Akcie Uniperu ve středu dočasně klesly téměř o 20%. No ale záchranný balíček nestačí. Spolková vláda již v červenci dala dohromady záchranný balíček, který je ale již nedostačující.
Úprava stabilizačního balíčku se stala nezbytnou, protože kapitálové požadavky Uniperu se výrazně zvýšily kvůli úplnému zastavení smluvně dohodnutých dodávek plynu z Ruska a prudkému nárůstu cen plynu, jak vysvětlilo spolkové ministerstvo hospodářství. To zhoršilo situaci největšího německého dovozce ruského plynu. Další součástí dohody potom je, že po převzetí nahradí spolková vláda úvěrovou linku poskytnutou společnosti Fortum, sestávající z akcionářské půjčky ve výši 4 miliard eur a záruční linky ve výši dalších 4 miliard eur. Ekoteroristi vzali německou uhelnou elektrárnu útokem. Takzvaní klimatičtí aktivisté částečně paralyzovali uhelnou elektrárnu Jenschwalde. Takzvaní klimatičtí aktivisté pronikli v pondělí do uhelné elektrárny Jenschwalde a částečně ji odstavili. No a braniborský ministr vnitra označil akci za sabotáž. Po blokádě třetí největší hnědouhelné elektrárny v Německu klimatickými aktivisty zahájila policie v braniborském Jenschwalde zásah v této elektrárně. Policisté zasahovali v pondělí ve velkém počtu na místě a vzali několik aktivistů do vazby. Provozovatel LEAG dočasně odstavil dva bloky uhelné elektrárny. Kolem poledne byly 3 ze 4 bloků zpět v síti a podle informací médií znovu vyráběli elektřinu. K výpadkům proudů nedošlo. Braniborský ministr vnitra Michael Stübken blokádu odsoudil jako sabotáž. Klimatičtí aktivisté pronikli do areálu elektrárny v pondělí ráno. Skupina, která se nazývá Sbor nedobrovolných hasičů v němčině Unfreiwillige Feuerwehr, ráno oznámila, že se na místě nachází kolem 40 lidí a blokují mimo jiné uhelný bunkr a kolejové napojení na elektrárnu. Tady a teď bereme výstup z uhlí do vlastních rukou, uvedli místní aktivisté. Elektrárna leží zhruba 50 kilometrů severně od Chotěbuze. No a polovina elektrárny byla ochromena. Mluvčí energetické společnosti LEAG Toralf Schirmer potvrdil, že aktivisté byli v takzvaném Grabenbunkru, kde se uhlí skladuje. Mluvil o útoku na zabezpečení dodávek. Dva bloky musely být podle něj kvůli obsazení uhelných dopravníků zcela odstaveny ze sítě. Podle LEAGa nebyla v provozu polovina elektrárny, to znamenalo snížení o 1 gigawatt. Podle policejní mluvčí byla operace časově náročná, protože bylo obtížné odpoutat spoutané klimatické aktivisty od kolejí a dopravníkových systémů. O přesném počtu osob v areálu policie původně neposkytla žádné informace. Je zřejmé, že se jedná o trestný čin, uvedl policejní mluvčí. Vyšetřování pro narušování veřejných služeb a porušování domovní svobody. Osobní poznámka k tomu, nechápu, proč takovéto akce nevyhodnotí okamžitě jako terorismus. Uhelná elektrárna má být opět zcela uvedena do provozu. No, za pár dní mají být znovu aktivovány pro zásobování energií dva další bloky elektrárny v Jenschwalde, které jsou v pohotovostním režimu. Odpovídající rozhodnutí Státního úřadu pro životní prostředí stále čeká na posouzení námitek proti výjimce pro opětovné spuštění bloku E a F. V pondělí v Berlíně pokračovali v protestu také klimatičtí aktivisté. Podle policie asi 50 mužů a žen původně blokovalo křižovatku Unter den Linden na rohu Friedrichstraße u Braniborské brány. O něco později se podle policie na Potsdamer Platz schromáždilo kolem 100 lidí a postavili růžovou věž, která připomínala vrtnou věž. Iniciativa Extinction Rebellion uvedla, že tyto akce byly určeny k odsouzení neadekvátní klimatické politiky německé vlády a její závislosti na ropě, plynu a uhlí.
Německé tajné služby provozují falešné účty na sociálních sítích. Falešné pravicově extremistické uživatelské účty provozované Úřadem pro ochranu ústavy. S cílem poskytnout argumenty pro politicky propagovaný boj proti pravici provozuje sám Úřad pro ochranu ústavy, který spadá pod německé tajné služby. Stovky falešných uživatelských účtů, které jsou údajně klasifikovány jako účty pravicových extremistů. Úřad se nyní snaží vymlouvat se na to, že jde o budoucnost získávání informací. Demokracie v Německu je v ohrožení, což samo o sobě v tuto chvíli rozhodně není novým poznatkem. Demokracii ohrožují ti ve vládě, kteří v nedávné minulosti učinili a chtějí i nadále činit četné pokroky, jimiž jsou omezována a podkopávána základní práva a svobody zaručené základním zákonem pro Spolkovou republiku Německo. Podporují je v tom převážně levicově orientovaná politicky závislá média, která již dávno nefungují jako takzvaná čtvrtá moc ve státě a jsou ovládána těmi, kteří jsou momentálně u moci. Zjevně se cítí mnohem pohodlněji být v pozici vládních mluvčích. Ohrožení svobodně demokratického základního řádu doplňují levicové skupiny, radikálně levicové organizace a levicově extremistické teroristické buňky Antifa, které stále znovu provádějí útoky různého druhu proti elementárním složkám státu. Tito jednotlivci se nemusí v Německu bát stíhání. Politické vedení zajišťuje, aby správně upravení lidé byli umístěni na příslušná místa u policie a v justici. Na druhou stranu v politice, médiích, u policie a v justici se neustále propaguje věčný boj proti pravici. Investují se nekonečné peníze daňových poplatníků a snaží se najít potvrzení a důkazy proti pravicovým extremistům. Pokud je jich nedostatek, pak si je bez dalšího. Sami zorganizují a vyrobí. Nyní k tomu dokonce používají spolkové úřady jako nástroje. Podle článku Vzít Deutsche Zeitung má Úřad pro ochranu ústavy na sociálních sítích stovky falešných uživatelských účtů, z nichž všechny jsou klasifikovány jako účty pravicových extremistů. Tito falešní uživatelé mají podněcovat ostatní uživatele cílenými nenávistnými projevy, aby vyvolali dojem, že existuje skutečné nebezpečí, tak říkajíc zprava. Od roku 2019 se na to plýtvaly masy peněz daňových poplatníků tak, aby bylo možné konstruovat další ospravedlnění pro další utrácení peněz daňových poplatníků. No a falešných uživatelských účtů je nyní již tolik, že hrozí, že se budou navzájem sledovat sami tito ochránci ústavy, tedy tajné služby. No aby se tomu zabránilo, byly již uzavřeny celostátní dohody. Větší dohled prostřednictvím digitálních peněz, nižší míra úspor pro občany. Čína testuje digitální peníze s datem vypršení platnosti. V Číně se experimentálně zkouší nový měnový model, takzvaný digitální yuan. Digitální měna umožňuje vytvoření a distribuci stisknutím tlačítka. Státu je dáno také dokonalé sledování finančního chování občanů. Faktem zůstává, Číňané rádi šetří. Peníze investují do akcí nebo nemovitostí. V Číně je mnoho volných bytů, které jsou určeny pouze jako investice do budoucna. Sklon investovat peníze do nemovitosti vedl v Číně k rozmachu výstavby a mnoha prasknutí realitních bublin. V Číně se nyní zkouší nový měnový model, tedy digitální yuan. Digitální měna umožňuje vytvoření a distribuci stisknutím tlačítka. Státu je dáno také dokonalé sledování finančního chování svých občanů. Na rozdíl od normálního yuanu renminbi má digitální yuan tu vlastnost, že má datum vypršení platnosti. Pokud se neutratí do data expirace, zcela ztratí svoji kupní sílu. To znamená, že občanům byly odebrány dvě důležité věci.
již nemohou z vlastní vůle anonymně utrácet své peníze a dále nemohou šetřit. Tím se stávají závislými na státu a jeho kontrolních mechanismech. Itálie je těsně před volbami. Novou italskou vládu pravděpodobně sestaví Meloni, Salvini a Berlusconi. V neděli se bude v Itálii volit nový italský parlament. Pokud se nestane další zásadní zvrat, země bude mít konzervativně vlasteneckou vládu. Itálie po skončení druhé světové války vystřídala mnoho vlád. Některým z nich nebylo uděleno ani roční funkční období, u některých trvalo jen pár týdnů. To by se mohlo příští neděli s volbami v Itálii změnit. Alespoň průzkumy takový předpoklad uvádějí. Giorgia Meloni jako favoritka ve volbách. Z největší pravděpodobností se vítězem voleb stane Giorgia Meloni, předsedkyně strany Fratelli d'Italia, v překladu Bratři Itálie. V závislosti na institutu průzkumu se Bratři Itálie pohybují mezi 24,4 a 24,8%. Na druhém místě následuje Partito Democratico, demokratická strana, která je protikladem s hodnotami mezi 21 až 21,3%. Tato relativně dobrá čísla jim však jsou téměř k ničemu, protože jim chybí adekvátní potenciální partner. Giorgia Meloni to má ze Salviniho Legou, která je podle průzkumu v těsném souboji se stranou pěti hvězd. Hodnoty Lega se pohybují mezi 11,8 a 15,7%. Což je značný rozsah. Hodnoty pěti hvězd mezi 11,5 a 12,3%. K Meloni a Salvinimu se připojuje Forza Italia, Silvia Berlusconiho. Jejich hodnota se v průzkumech pohybuje mezi 7,5 až 9,1%. Z velkého počtu stran kandidujících ve volbách stojí za zmínku prognózy nové ekolevice AVS, která může dosáhnout až 4%, liberální Italia Viva Mattea Renziho, ti jsou mezi 5,5 až 7% a nově založené pro EU kritické hnutí Ital Exit. To je mezi 2,4 a 3,6%. Volební zákon ohledně rozdělení mandátů je v Itálii poněkud komplikovaný. Tři osminy mandátů jsou rozděleny podle hlasování relativní většiny v jednotlivých volebních obvodech a pět osmin proporcionálně s 3% překážkou pro poměrné mandáty. Existuje však spousta výjimek, například pro Italy žijící v zahraničí nebo pro regionální a jazykové menšiny. Očekává se tedy, že po nadcházejících volbách bude mít v poslanecké sněmovně i senátu opět zastoupení minimálně 10 stran. A jdeme zpátky do Německa, protože v Německu hrozí prázdné regály v supermarketech. Německo je ohrožena mezerami v zásobování potravinami. Výrobci mražených a čerstvých produktů varovali před možnými mezerami v zásobách potravin. Řada firem už nezvládá vysoké náklady na energie, které jsou... Řada firem už nezvládá vysoké náklady na energie, některé jsou na pokraji bankrotu, varují v otevřeném dopise několika výrobců, který je adresován kancléři Olafu Scholzovi, SPD, spolkovému ministru hospodářství Robertu Habeckovi a spolkovému ministrovi pro výživu Cem Özdemirovi, oba dva ze strany zelených. Potravinářský průmysl v současnosti zažívá nejhorší krizi od konce druhé světové války, píše se dále v dopise. Výslovně proto varujeme. Hrozí značné mezery v zásobování v každodenních potravinových zásobách lidí v Německu. Situace je více než vážná. Krize dopadá zejména na energeticky velmi náročné podniky ve středně velkém průmyslu mražených potravin, které v důsledku energetické krize čelí existenční hrozbě. Kromě toho by došlo ke značné zátěži z narušených dodavatelských řetězců, nedostatku zaměstnanců a samozřejmě nedostatku surovin. No a zásobování potravinami, zde hrozí prázdné regály supermarketů.
Společnosti již nemohou kompenzovat masivní nárůst nákladů úsporami nebo přenesením části prodejních cen na zákazníky. Mezitím se někteří výrobci obávají brzkého zastavení výrobních linek a uzavření chlazených logistických center pro distribuci potravin. Některé firmy se již připravují na bankrot. Pokud spolková vláda co nejdříve nepřijme protiopatření, budou ledničky a mrazničky v německých supermarketech brzy prázdné. Výrobci požadují krátkodobé otevření programu omezení energetických nákladů pro všechny středně velké společnosti v řetězci hlubokého mrazení, pro průmysl, chladírny, obchod a logistické služby. Apelují také na vládní koalici, aby bylo zabezpečení dodávek energie nejvyšší prioritou. Das Deutsche Tiefkühlinstitut je komunikační platforma německého průmyslu mražených potravin a zastupuje 140 členů ze všech částí řetězce mražených potravin od průmyslu po logistiku a obchod. Hluboce zmrazený průmysl v Německu má obrat kolem 15 miliard eur a každý den zásobuje 80 milionů lidí čerstvými, hluboce zmrazenými potravinami. Asociace německých chladírenských společností zastupuje více než 80% komerčních chladírenských skladů v Německu. Členy jsou servisní, průmyslové a obchodní společnosti, které působí v oblasti teplotně řízené logistiky pro mražené a čerstvé produkty. Nyní se podíváme na Švédsko. Ve Švédsku se totiž kriminalita gangu absolutně vymkla kontrole. Švédské bezpečnostní úřady se v tomto roce obávají smutného rekordu. Kriminalita gangu, která ve Švédsku bují již roky, by mohla letos skandinávské zemi Evropské unie připsat smutný rekord. V roce 2022 bylo v zemi zatím zastřeleno celkem 47 lidí. Policie se bojí, že se to nezastaví. Letos to vypadá na rekord, jak řekl šéf švédské národní policie Anders Thornberg v rozhovoru pro tiskovou agenturu TT. Pokud budou věci pokračovat tak, jak mají, znamenalo by to, že do konce roku by při takových incidentech mohlo být více než 60 úmrtí. Situaci proto charakterizuje skutečnost, že v ulicích koluje více střelných zbraní a mladí pachatelé je používají k zabíjení. Švédsko má již několik let narůstající problém s kriminalitou gangů, která opakovaně vyústila ve výstřely a úmyslné výbuchy. Většina členů gangu jsou migranti z islámských států, někdy jsou i kolemidoucí vystaveni riziku. Minulou středu večer došlo ke dvěma silným detonacím v obytných domech v jeho švédských městech Estorp a Helsingborg. Jeden muž byl po explozi v Estropu převezen do nemocnice s vážnými zraněními. Problematika kriminality gangu také formulovala volební kampaň před švédskými parlamentními volbami 11. září. V nichž pravicový konzervativní čtyřblok získal těsnou parlamentní většinu. Zejména národně konzervativní švédští demokraté těžili ze zaměření na kriminalitu, dosáhli rekordního výsledku 20,5%, čímž se poprvé stali druhou nejsilnější silou ve švédském Riksdagu. Ve Švédsku na začátku roku 2020 vybuchovaly bomby. Švédsko už léta zužují organizované gangy provádějící bombové útoky. Série úmyslných výbuchů ve Švédsku pokračovala i v roce 2020. Tam tehdy explodovala například výbušnina umístěná na schodišti v činžovním domě v Norrköpingu. Někteří obyvatelé utrpěli lehká zranění, jak uvedla policie. No a začátkem ledna 2022 explodovala výbušná zařízení ve dvou panelácích ve stockholmských čtvrtích Hasby a Kista. Jedna osoba byla tehdy lehce zraněna.
Policie má podezření na souvislost s útokem v Östermalmu z předchozího týdne, kde prudký výbuch poškodil bytový dům. Podle vyšetřovatelů bylo štěstí, že nikdo nebyl zraněn. Švédsko zažilo za poslední roky rychlý nárůst úmyslných výbuchů. Policie podezřívá pozadí v prostředí gangu. Pachatelé jsou dopadeni jen zřídka. Počet útoků v loňských letech vzrostl o dvouciferné procento na několik stovek případů. To jsou neoficiální odhady. Noviny Dagen Nyheter informovaly o 157 explozích v roce 2018. Nakonec se politici, strany i obyvatelstvo shodují na tom, že počet útoků se výrazně zvýšil, aniž by je bylo možné přesně určit. No a švédská policie předpokládá, že charakter výbuchu se v posledních letech změnil. Pachatelé házeli ručními granáty. Nyní využívají krádeží dynamitu na staveništích. Jedním z měst, které je těžce postiženo, je, asi pro každého známé, Malmo v jižním Švédsku. Švédský premiér Stefan Löfven se koncem srpna 2019, tedy bývalý švédský premiér, vyjádřil k nárůstu násilí a útokům výbušninami. Je jasné, že střelba a bombové útoky jsou jedním z našich opravdu velkých společenských problémů. Zaráží nás lhostejnost k lidskému životu a naprosto hrozná bezohlednost. Jsme odhodláni zatlačit a zastavit tyto gengy. Švédsko by mělo být bezpečné. Jsme v situaci, kdy jsou gengy velkým problémem společnosti. Tak citovala tehdy Löfvena i čínská státní tisková agentura Xinhua. No a protože se této liberální vládě tyto útoky zastavit nepodařilo, tak poslední volby dopadly tak, jak dopadly. Tak, já se moc omlouvám, mě to tady přeskočilo, takže jdeme dál. Eskalace energetické krize. Příjemci německé zahraniční a hospodářské politiky. Předpovědi pro německou ekonomiku jsou den ode dne pochmurnější, ale jsou i vítězové. Co je zatím? Toto je jeden z názorů, který představil nebo přinesl německý deník Deutsche Wirtschaftsnachrichten. Je tam spousta citací a spousta, řekněme, názorů, které já vám nyní odreprezentuji. Nové špatné zprávy o ekonomické situaci v Německu přicházejí v posledních týdnech téměř každý den. Doktor Martin van Sleben, generální ředitel Asociace německých průmyslových a obchodních komor, řekl 20. července: všichni prostě chudneme. Nakreslím vám obrázek Německa. Nedivil bych se, kdybychom byli nakonec o 20 až 30% chudší. Německý mainstreamový deník Handelsblatt 29. srpna přinesl následující zprávu. Německo uvízlo v pasti cen energií. V klíčových průmyslových odvětvích budou společnosti houfně zavírat. Ceny za elektřinu a plyny jsou mnohonásobně dražší než v USA a Asii. A velký nárůst nákladů teprve přijde. Německé společnosti se obávají deindustrializace. V souladu s tím německý průmysl v současné době platí tržní cenu za zemní plyn, která je 8x vyšší než tržní cena v USA. Takto citovali mainstreamové noviny tohoto odborníka. To nezní dobře pro konkurenceschopnost Německa. Přední ekonomické síly proto varovaly před deindustrializací v Německu. Situace je obzvláště hořká pro malé a střední podniky, klasické střední podniky a páteř německé ekonomiky. V roce 2019 pracovalo v DAX koncernech jen asi 3,5% všech zaměstnanců v Německu.
Středně velké firmy do 500 zaměstnanců naopak zaměstnávaly kolem 58% všech pracovníků. Dne 29.8. byl otisknut titulek článku v obchodním magazínu Insider. Tisícům středních firm hrozí zánik. Zasvěcenec varuje, že extrémní zvýšení cen elektřiny a surovin staví řadu středně velkých společností do zoufalé situace. Panují velké obavy ze zastavení výroby, situace je katastrofální. Na dotaz ohledně podnikatelského výhledu na příštích 6 měsíců nedávný průzkum Německé asociace malých a středních podniků odhalil, že 36% středních podniků dotazované společnosti uvedly, že situace je špatná, 10% ji označilo za existenčně ohrožující. To nevěstí nic dobrého. No, jeden je smutný, ale pozor, druhý se raduje. Ne všechny společnosti si mohou stěžovat na aktuální vývoj. Například tržby americké energetické společnosti ExxonMobil se v první polovině roku 2022 zvýšily o 61% na zhruba 200 miliard dolarů a zisky po zdanění se strojnásobily na 23,3 miliardy dolarů. Pro srovnání, německý vládní balíček na zmírnění zvýšených cen energií a surovin, sleva na nádrž, 9-eurový lístek a tak dále, činil dobrých 10 miliard eur. V první polovině roku 2022 vygeneroval Gazprom zisk 2,5 bilionu rublů v přepočtu asi 41,6 miliardy eur, více než v celém předchozím roce, i když ani rok 2021 nebyl špatný. Zdá se, že německé a evropské hospodářské sankce nepoškozují Rusko a Ameriku na rozdíl od německé střední třídy. No a kdo zatím je? Za tímto vývojem stojí zřejmě dvě hlavní hnací síly. Za prvé, velcí požírají malé. Síla velkých korporací a miliardářů za nimi by se měla zvýšit. To dělají dobře propojení lobbysté velkých korporací. A za druhé, německá ekonomika, čtvrtá nejsilnější na světě, na kterou je ta česká absolutně navázaná, velmi neoblíbený konkurent USA, má být oslabena. K tomu musíte zasáhnout především německé středně velké společnosti, které tvoří téměř polovinu z přibližně 2700 celosvětově takzvaných skrytých šampionů. No a velcí, jak bylo řečeno, požírají ty malé. Klaus Schwab již ve své knize, vydané v červnu 2020, předpověděl, že většina malých a středních firem zanikne, ale ne velké korporátní řetězce. Koronavirová blokáda udělala přesně to, co Schwab předpověděl. Zisky firem a bohatství miliardářů za nimi dramaticky vzrostly, zatímco mnoho malých a středních společností bylo oslabeno. Každý den lockdownu byl darem ve výši miliardy dolarů velkým korporacím. Klíčové slovo Amazon. Je to takový pěkný případ. Místní maloobchod vykrvácel, takže zisky Amazonu šly do závratných výšin. Tento vývoj, tedy posilování těch velkých, oslabování těch malých, je nyní posilován politikou zvyšování úrokových sazeb federálního rezervního systému USA od května 2022 a politikou sankcí průmyslových zemí vůči Rusku, zejména v Evropě. Likvidní rezervy velkých korporací se během lockdownu dramaticky zvýšily. Podle hesla Hotovost je král, v krizích jsou velcí hráči dobře připraveni na nadcházející ekonomický pokles. Ne tak ale střední třída. Mnohým z nich pravděpodobně v příštích měsících dojde dech. Tedy hotovost.
Ne každý je z toho ale smutný. Oslabení americké konkurence v Evropě, zejména Německa. Řeč je o USA. Ti mají již několik let velký problém s nadbytečnými kapacitami. Výrobní kapacity a masová výroba rostly za poslední 4 desetiletí nepoměrně rychleji než masové příjmy. Důvodem bylo neustále se zvyšující nerovnoměrné rozdělení. Aby bylo možné celou produkci prodat, udržovala se masová poptávka stále rostoucími dluhy. Celkový dluh USA, soukromý i veřejný dohromady, v současnosti dosahuje 359% hrubého domácího produktu. Jinými slovy, na každý dolar národního produktu v USA připadá asi 3,6 dolarů dluhu. Tento dluh nelze už nikdy zcela zaplatit. Spojené státy nejsou jedinou zemí, která má tento dvojí problém s nadměrnou kapacitou a dluhem. Globální dluh je v současnosti vyšší než kdy jindy. Na konci března 2022 byly na těžko představitelných 305 bilionech amerických dolarů. To odpovídá asi 348% celosvětové ekonomiky. Překročení dluhu za posledních 14 let od finanční krize v roce 2008 bylo možné jen díky tomu, že centrální banky v průmyslových zemích držely úrokové sazby níže než kdy předtím a tiskly více čerstvých peněz než kdykoliv předtím. Měnová báze v USA se od roku 2008 zvýšila zhruba 11krát, v eurozóně 9násobně. Pouze díky tomuto tisku peněz centrálními bankami a extrémně nízkým úrokovým sazbám byli dlužníci, soukromí i vládní, schopni nést úrokové břemeno této hory dluhů. Od května 2022, kdy americká centrální banka začala drasticky zvyšovat úrokové sazby, jsou však časy levných peněz pryč. Zvýšení úrokových sazeb pravděpodobně povede k tomu, že mnoha silně zadluženým malým a středním společnostem, které se nazývají klíčovým slovem zombie společnosti, a některým státům prostě dojde dech. Dodatečnou zátěží je navíc zdražování energií a surovin, které poškodí především evropské firmy a zejména německé firmy, které jsou na ruském plynu naprosto závislé. Ne všechny německé středně velké společnosti tento dvojitý úder přežijí. Ne každý je z toho smutný. Nabízí se tedy otázka, proč němečtí politici posílají ekonomiku do krachu s očima do kořán? Oscar Lafontaine na to nedávno zjevně odpověděl a nyní prosím pěkně upozorňuji, že cituji Oscara Lafonténa. Německo není suverénní země. Německo vystupuje jako vazal USA ve válce na Ukrajině. Přední politici spolkové vlády, Scholz, Berboková, Habeck a Lindner, jsou loajálními americkými vazaly. Zelení se změnili na nejhorší válečnou stranu v německém Bundestagu. Prohlášení Annaleny Berbokové, že bychom měli zničit Rusko, je třeba označit za fašistické. Německá zahraniční politika poškozuje zájmy naší země a nepřispívá k míru v Evropě. Přesně to potvrdila naše ministryně zahraničí den po zveřejnění prohlášení Oscara Lafonténa svým dnes již notoricky známým výrokem, který mimochodem pronesla v Praze. Cituji. Bez ohledu na to, co si mí němečtí voliči myslí o sankcích poškozujících německou ekonomiku a lidi, tak u sankcí zůstane
i kdyby v zimě mělo dojít k nepokojům. Sama Berboková očekává, že lidé v Německu vyjdou do ulic a řeknou, že nemohou platit ceny energií. Přesto chce sankce za každou cenu zachovat. Dala by se položit další otázka. Když nedělá politiku pro německé občany, tak pro koho ji tedy dělá? Tento druh vazalské politiky ve službách USA nejen poškozuje německou ekonomiku a zejména nižší příjmové skupiny v Německu, které už mají problém s příjmem, ale vážně ohrožuje i mír. A nejedná se jen o Německo, jedná se o celou Evropu. USA zřejmě dělají vše proto, aby zabránili mírové dohodě. Ano, a co více, z pohledu USA by eskalace ukrajinské války ve válku NATO byla řešením jejich problémů s nadměrnou kapacitou a dluhy. Jak se válka šíří na západ, mají USA příležitost zničit velké výrobní kapacity ve střední Evropě, tedy na cizí půdě a ve prospěch americké průmyslové základny. Podle některých názorů mají Spojené státy vlastní zájem na eskalaci této války. 24. února 2022 museli v některých zadních místnostech v USA prasknout zátky od šampaňského. Konečně válka. Sám jásavý skok zbrojních zásob z 24. mluví za mnohé. Navíc z hegemonického hlediska by skutečné hluboké mezinárodní porozumění a spolupráce mezi Ruskem a Německem bylo pro USA noční můrou. Obrovská ruská země ve spojenectví se střední Evropou, technické, intelektuální, ekonomické know-how, výkonnost střední Evropy v kombinaci s obrovskou pevninou Ruska a jeho mnoha obyvatel. Takové spojenectví by bylo obrovskou mocensko-politickou hrozbou pro hegemonické zájmy USA. Proto po více než 100 let bylo ústředním kamenem anglosaské zahraniční politiky vrážení klínu mezi Rusko a Německo, vytváření nedůvěry a nepřátelství. Konflikt na Ukrajině nabízí USA novou skvělou příležitost k rozdělení dvou zemí, dvou národů. A to je přesně to, co pilně dělají němečtí i naši politici. Jejichž rozhodnutí, jak sama paní Berboková osvěživě otevřeně říká, nejsou ve službách německých voličů. Na celém tomto vývoji je skutečně úžasné, proč navzdory katastrofální německé politice, která zemi hluboce škodí, nedochází k žádnému pobouření a proč nejsou vyvozovány žádné osobní důsledky. Co tedy dělat? Řešení by bylo velmi jednoduché, totiž přesně to, co navrhuje Oscar Lafontaine. Prosazovat příměří, předložení mírového plánu a zprovoznění Nord Streamu 2. A vyvodit personální důsledky. S trochou zdravého rozumu nezbývá, než sledovat Twitter hashtag mřížka Baerbock return. Ale nejen paní Berbocková, nejlepším řešením by bylo rozpustit německou vládu a uspořádat nové volby. Protože podle posledních průzkumů si nadpoloviční většina Němců přeje obnovení dodávek surovin z Ruska. Tak vážení a milí posluchači, já jsem myslel, že ty zprávy budu mít delší, než jsem měl vyhrazený čas, ale zbylo nám ještě zhruba 10 minut, tak já zde připomenu právě v souvislosti s tou zprávou, kde jsem mluvil právě o zestátnění nebo řekněme vyvlastnění
té firmy Uniper, toho největšího distributora plynu v Německu, zprávu, která v podstatě, která je starší, ale je návazná, a ta se týkala vyvlastnění z minulého týdne rafinerií na německém území, kde měli podíl i ruské firmy. Protože samozřejmě toto, tyto zprávy jsou velice důležité. My jsme sice o tom hovořili s Vladimírem v posledním vysílání, ale je dobré si to připomenout. Německo totiž to minulý týden převzalo kontrolu nad Rosneft Deutschland a PCK rafinerií ve Švetu. Německá spolková vláda tedy ten předminulý pátek ráno oznámila, že, nebo minulým to myslím bylo, že majoritní vlastníci rafinérie PCK v Braniborském Švetu, což jsou dvě dceřiné společnosti ruské státní společnosti Rosneft, přecházejí pod správu státní spolkové síťové agentury, a tedy pod státní kontrolu. Německá vláda se na úrovni EU již v minulosti zavázala, že od 1. ledna 2023 přestane používat ropu z ruských ropovodů. Co to znamená? Znamená to to, že samozřejmě Německo bude dále ruskou ropu sice zpracovávat, ale jenom tu, která nepřiteče ruskými ropovody. Je to stejný podvod, jak s tím plynem. Prostě ruská ropa nebo ruský plyn tak se budou dostávat přes různé právě přeprodejce stejně do Evropy ve velmi malém a velmi drahém, nebo ve velmi malém množství a ve velice, velice draze. No, dosud na dodávkách ropy ruskými ropovody byla PCK rafinérie samozřejmě závislá. Tato rafinérie byla dosud zásobována ruskou ropou ropovodem Družba. No a německá vláda chce samozřejmě garantovat dodávky ropy pomocí vlastních zásob se zásobami z rafinérií a uzavřením smluv s Polskem. Stále není ale jasné, zda by ropa měla do Švetu přes Polsko proudit. Toto rozhodnutí je na Polsku, jak v pátek ráno sdělila mluvčí německého ministerstva hospodářství. Německá vláda s polskou vládou o tom to jedná už měsíce. A já jenom připomenu, nebo já se k tomu dostanu, jak vysoké bude nyní předpokládané vytížení rafinérie, mluvčí ale nedokázala přesně říci. Tak jako u plynu, dodávky nejsou v Německu vůbec dopředu zajištěné. PCK má kolem 1200 zaměstnanců a je považován za ekonomický pilíř regionu kolem Švetu. Rafinérie také zásobuje palivem velké části severovýchodního Německa, Polsko, Českou republiku a Slovensko. Ze záznamu tiskové konference po jednání obecní rady zemského kraje Pirna, my jsme si ten záznam pouštěli, jednoznačně vyplývá, že situace je v Sasku velice dramatická. Občané jsou vyzýváni k opatření si zásob až na 15 dní, a to z důvodu možného dlouhodobého výpadku elektřiny, nedostatku pohonných hmot a plynu. Pirna leží téměř na saských hranicích s Českou republikou, je to jen pár kilometrů od Děčína. K nedostatku pohonných hmot z Německa Fialova vláda a česká média mlčí. No a proč by se k tomu měla Fialova vláda vyjádřit? Tak za prvé protože, jak bylo zmíněno, tak tato rafinérie ve Švetu částečně zásobuje pohonnými hmotami i Českou republiku. A za druhé, rafinérie, které jsou u nás, tak patří Polákům, a pokud se Poláci dohodnou s Němci,
tak vůbec není jasné, jestli my budeme mít pohonné hmoty, anebo jestli se přesunou po dohodě tedy případné Německa s Polskem do Německa a my jako Česká republika budeme nedostatkem těch pohonných hmot trpět. Zkrátka a dobře, vůbec se o tomto nemluví. A to je samozřejmě skandální ze strany české vlády. No a ještě bych připomněl, že německá státní spolková síťová agentura se připravuje na kolaps trhu s plynem. A to tedy v její polovině. Úřad pak chce zorganizovat dodávku prostřednictvím takzvané bezpečnostní platformy, o čemž psal i deník Welt. No a spolková vláda již na jaře oznámila, že chce nejhorší možnou krizi, tedy kolaps trhu s plynem uprostřed zimy, zvládnout takzvanou digitální bezpečnostní platformou. O co se jedná? Jedná se o to, že Němci, nebo respektive německá vláda, tento nedostatek, tento uměle vytvořený nedostatek jak plynu, tak ropy, tak pohonných hmot, už měla dopředu připravený a mají na to právě připraven, nebo na scénář toho nedostatku mají připravenou tu takzvanou bezpečnostní platformu. Jedná se o software, o program, který bude v podstatě digitálně přerozdělovat plyn těm, řekněme, největším spotřebitelům. Proč hovořím o těch největších spotřebitelích? Protože s těmi menšími už se zkrátka a dobře nepočítá. My si to rozebereme, vážení a milí posluchači, zítra s Jirkou Froňkem, protože máme ze studiem Beta přehozené vysílání, takže od 19 hodin se na vás budeme s Jirkou Froňkem těšit samozřejmě naslyšenou. A mně nezbývá teď, než vám popřát pěkný zbytek večera a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Takže za necelou minutu, nebo za minutu a pár vteřin přepojím do dalšího studia a ještě jednou všem přeji pěkný a příjemný dobrý večer.